Dneska budeme řešit, co to vlastně budeme řešit. No, minulé, co jste mohli vidět, tak já jsem se nedostal přes ty zavřené dveře, tam nějaký šašek ze země os mi řekl, ať si to najdu. A já už jsem přišel asi zhruba na to jak. Jenže začínám odsuď, nevím z jakého důvodu. A moje sluchátka... Jo, jinak děkuju té dívce, nebo ženě, a taky zdravím všechny ženy. Ne, které mě milují, je to velká čest, takže nebudu zdržovat, vezmeme si UV lampičku a pokud možno, tak tam já dosprintuju, ještě si posuneme ice, tý, ledový, red, hey! Počkej, why is everyone loose? The patients must have their exercise, Mr. Black. Now move along. Moment. Jenže si to tady ještě projdu, protože jsem to všude neprocházel. A... Tady nic není, jo. Jo, tady jsem přišel, OK. Jinak... Toto pokračování bude asi... 30 minut. Což bych řekl, že stačí, nebo přes 30. Pokud by to šlo, tak bych to točil. Počkat, ono by se to mělo dát vypnout. Ne, tohle jsem nechtěl. Já bych ho zastřelil, šaška. Mám do toho náboje? Nemám. OK. Teď kudy? Jo, tady jsou ty poznámky, co jste mohli vidět. Jinak jsme si prošli křižovatku myšlenek, tak jsem to nazval, protože toto je že jsem se mohl vrátit zpátky a jinak se zamyk... Wow. Pacient. Tak. Tak, UV lampu. Jsem to udělal blbě. Teď už jsem tady zavřený, takže nezjistím, co tam mohlo být nebo nebylo. A... Zatím nic. Tak jdeme zatím. Šaškem ze země os. What? Řekni mi kód! Želej! Prásk. Mluv. Dobrá, asi musím k těm dveřím. No way through. To je taky UVčko. La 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 la. 4, 8. To zkusím náhodně. 1, 5, 6, 4, 3, 2, 1. Ještě si to bohužel musím ubrat, takže se nezlobte. Ono to začalo nějak řvát u toho rádia. Tak. Dneska nejsem modrý. Nejsem blue. Příště budu zelený. Možná. Tak. Ale. Už. Budem udeřit na něj. Naval. Jesus Christ. The code for the door. I need the code. Dělej. Ah, it is a party after all. Ah, it is a party. There must be prizes. Bych ho střelil. Twinkle, twinkle, little cat. How I wonder where you're at. Malá kočka, ztracená ve tmě. Najdi si můj... Najdi si můj masku. Schovanou.
co teď, jako. Pacienti. Počkat, tak já mám najít masku? What? Jako fakt? Moment. Ne, to není UVčko. Jo, tady! Co to tady je? 1 plus 2 jsou 4. Moment. Vezmeme to hezky odzadu. 1. Nemám pero. Nemám pen. Počkat. Takže odsaď vy... Počkej. Pojď ta jeba. Lalala, li lalala, kde si má včera hledala? Tady nic není. 8. Jsem asi přeskočil. Nic dalšího tu není. 1. 42, 11, to je velbost. 1, 8, 18. Jo. OK. To jsou 4. Počítání pro blázny. Škoda, že se... Jo, můžu se skrčit, OK. Já jsem na to úplně zapomněl. No. Jo. A... 5. 1, 8... 4, 5, jo. Ne. 1, 8, 4, 5. Takže 1, 8, 4. A je to tam, milí diváci. Ale ta hudba. Trhá uši. Takže, co dál? Máme nějaký zápisek. Dobrá. Zase nějaký magor. To je ten magor. Co je tady? To je tam. Fuj. Já ho utluču. No, no ammo. Ta. Škrt. Oh, nice. Tak teď už je to easy. Kolečkové křeslo, kde má kolečka? Kde má Wells? Pam padam bam pam padam bam. Hej, nehejbej se. Co to kurňa je? Pesek, hafišek. Můžu to sebrat. Tyhle, já bych to vypnul. Huffy.
Ten uteče normálně do toho, do zoo. Nebo někam. Cír! Tak jo, nebudem zdržovat, ať se někam dostanem, že? Tady nic. Padá. Já si radši vezmu bouchačku. 9 mm. To je ta opice. Lidi, no? Tamhle zajíc? Dětský sanatorium s dětskýma hračkama. Pusty. The party. Já bych to měl dělat spíš takhle. Pičo, kde ses tam vzala? What? Ketchup? Nemůžu použít mobil? Nevadí. Oh, sit down, please. Sit down. A shit magazine. A kurve? Model. Akt. Ah. Malé kozy. Hey honey, it's me. Pick up if you're there. Yes. Okay, well, bad news, I'm afraid. The caterers have cancelled on us. Marshmallow. Booked for the Saturday, so please. You and you getting married? Marshmallow, please. Store. Anyway, see you later. I love you, woman. Bye. Okay. And no off light. Dobrý, v pohodě. La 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 la. I just wanted to say that I understand if you don't want to adopt. I'm at the studio this afternoon. Call me when you're back and I'll come straight home. We can talk then. No, víc jsem to říkal, to je dopis pro mě. To je přesně na srdíčko. OK. Pokračujeme lidi, pokračujeme. Já chci foťák. Just a small reminder from your loving wife. Don't you dare forget our appointment at the clinic today. 2 hodiny odpoledne. Šerp, nevím co, mistr, něco. Čeká, to tady můžu běhat. Jak vstekla, i kam až to půjde? Já jsem spad. Drop, ty vole. OK. No, tak jdeme sem. Lo? Closed? No ne. Nemůžu běžet. Pomalu. Je takhle, oni už tam nejsou. Parkety. Mona Lisa. Akorát plešata. Ty vole, co to je? Fuj. My darling husband. Puntík. I know this won't be the life we imagined anymore.
that I'll be free to focus on my art, and you, well, you'll change the world like you always dreamed you would. And no matter what happens, we will always have each other. All my love, now and always. Lenore. Lenore. Prací prášek. A vyváží. OK. Ale tohle je pěkný. Tady. Ryby. Fisher. Dopravní společnost. Aerolinie. Panenka na honění. Ultrazvuk, hele. Děkuji, boji. Kluk nebo holka? Co myslíte? I tried your office but couldn't get through. Call me if you get this. Nesprávě. I've got news, and you may want to brace yourself. Love you loads. Tak jo. Tady se pojednává něco o lásce, o plození sexuálně. Ich, ich, ach, ach, ou, oh, ou. Oh. Au, au, toto bolí. Honey, are you okay? Ty jo. Are you absolutely sure? Mona Lisa? The doctors, they said... What? I guess we proved them wrong. But that can't be right. Hey, I was chci vidět. That means... It means we're not just a couple anymore. It means... We're a family. Teď to exploduje. What? Is this how you justify everything? Kurňa. A půjdeme na univerzitu, nebo co to je? Jak dlouho natáčím? Find your way back, Mr. Black. Focus on the right photo and come back to me. Nechci se vrátit zpátky. Ne, ale musíme. Tak jo. Píšťalo. Ta Pandora je teda svinstvo. What just happened? Jo. What was that? Ah, you're back with us. Good. Those memories, they felt different. What was that place? No need to bother yourself with that, Mr. Black. Just a quirk of the technology. So they were my memories. What's going on? That is none of your concern, Mr. Black. It is irrelevant to your treatment. Now, let's proceed. Proceed. Right. Jo, mám jít doprava, jo. A kde je pravá strana? Podle obrazu na kameře pravá strana je zde, ale je tu levá ruka. Tak, pravá strana. A pokračujem. Tak. Jo? Tak kde to bylo? Já tě chci vyblejsknout. Sakra. Prdím na něj. Bude mi to chybět. Nebo to půjde? DNA found. Female, 18 to 22 years of age. Fakt jo, DNA nalezeno. Diktafon. Let me give you an example. How old are you? Let's imagine tonight you're walking home after work. You see a horse in the middle of the street and you're scared. You start uncontrollably panicking. Your heart is pounding, your hands get sweaty. You don't understand what's happening to you. And you're an adult, for Christ's sake. You shouldn't be scared of a horse. Now, you've no way of knowing what the root of this phobia is, but my therapy will make everything clear for you in an hour, maybe less. Perhaps when you were 2 or 3 years old, your brother snuck into your room one night, wearing a horse mask on his head. Perhaps he just stood there staring, watching, breathing, waiting,
you woke up and you were terrified. I call it TRT, toy regression therapy. Give patients toys or mementos from their childhood, and the psychoanalytic magic works miracles. To tam dělají duci, duci. Tady to není. Není tady ještě něco v místnosti. Ne. Teď jsem se jako trochu leknul, jo. Arnold Schwarzenegger, jo. Párek. Párek. Fuj. Je to párek. Na. Takže. A nic. Párek, no nedostaneš párek. Ty vole. Já si radši vezmu tu bouchačku. A nebo party. Nepůjdete na party, ne? No party. Kurňa. Tak pokračujeme, teď to začíná být zajímavý. A... Zapni se. Jednu minutu. Co z toho bude a nebude? A zásobník, ano. Pať. 13, OK. Počkat. Kam jsem se to dostal? Jole. Tak jo, diváci, milí lidičky a všichni, děkuju, že jste přišli a dokoukali až do konce tento part. A zase příště. Čau. Bavil vás Maser.cz, ale je zde 12. Taky bude stream. Za 2 dny. Maximálně. Ahoj. Ne, ahoj. Čau.